Jsme krátko po finále, máme tu overall víťazku bikini a amatér bikini v Prahe. Vladimíra Krasová, chcem ti gratulovat k tvojemu krásnému úspěchu. Jaké jsou tvoje pocity po soutěži? Děkuju. Jsem nesmírně šťastná a nesmírně si to vážím. Super, paráda, bomba. Co se týká, ako hodnotíš tuto soutěž celkovo už teraz, když už máš vlastně po finále? Ale byla jsem, já jsem si užívala. Poslední dobou si užívám každou soutěž, na pódiu chci vypadat co nejlíp, takže dávám do toho úplně všechno, maximálně jsem si užila. Čekáte ještě nějaká teda soutěž, alebo to tento rok posledná? Tento rok naštěstí poslední, já mám, jakož ještě studuju, takže mám nějaké povinnosti, takže jsem se připravila na zkoušky, takže jsem ráda, že už soutěže mám za sebou a že se konečně najím. Co se týká budoucí sezóny, už máš nějaké plány, ale bude nějaký kratší oddych a potom zpět na stage? Určitě bych něco zkusila na jaře, ale ještě jsme nějak neplánovali s trenérkou, takže ještě nevím přesně. Tak já ti ještě raz gratulujem, prajem ti příjemný večer, už si ho patří hlavně tebe, jako absolutnej víťazke a snad se uvidíme, co skoro na jiné soutěži. Děkuji. Děkuji hrozně moc.